lituji. Byla to škoda, dneska jestli se něco zapíral nebo vykládal. Prostě známe to, jak to mezi náma prostě bylo. Nechovali jsme se vůči sobě korektně na tom, takže opravdu mě ten zámek byl nám dovršil, to nebyla nám skutečná úprava zámku, ale já jsem bytostně ten zámkem nesouhlasil s koupí zámku v roce 2002 jako místo starosta, takže bych považoval za nelogické, abych dneska viděl opravy zámku. My si myslím, že tyto peníze mohly by být naloženy na rozvoj města pro úplně něco jiného, protože my nevíme, co s tím zámkem, kam, co tam bude, jakým způsobem. Dneska už se mluví, že ty opravy budou trvat dlouho, ano, to budou desítky let, které se budou opravovat, a to a je to velká škoda, že naši občané úplně nepochopili tu otázku, která byla položena, a řada z nich dneska říká, že to takto nechtěla, že to takto neuvažovala, ale já jsem vycházel z toho, že 20 let podporovali naše zájmy. Dneska jste nakonec mohli slyšet, kolik věcí jsme za těch 20 let udělali. Dokázali jsme 56 milionů splatit úvěru, které byly z předešlého období. Necháváme 68 milionů za sebou, takže myslím si, že se opravdu není za co stydět. Mluvíte o rekonstrukci, teda o tom prodeji zámku. To byl de facto ten důvod, proč jste odstoupili celé? Ne, to je jenom řekl bych v finále toho, že... Takže změníte ty důvody, prosím. My, ta rada podporovala návrh zámeckého vinařství, aby oni tady vytvořili svět vína a kultury, což v České republice by nemělo období. Dotáhli bychom sem turistický ruch, zámek by nám někdo neodnesl, měli bychom ho krásně spravený a my bychom se mohli zabývat věcima, které tomuto městu náleží a nikoli, aby se zabýval zámkem. Tam byl špatný, byl první krok hned na začátku, kdy jsme zámek v roku 2002 koupili. V době, kdy většina obcí a měst od roku 90 se snažila těchto věcí zbavit, protože věděla, že je to velkou zátěž pro jejich rozpočty, je to neudávalo. Jasně, ale nebavme se teď o zámku, jak jste ty důvody, proč jste vlastně dneska položili ty funkce radních a starostů města? No, my jsme byli k tomu vyzváni po referendu. Nás pan Voliáš vyzval k tomu, abychom odstoupili, protože náš záměr nevyšel. Takže já jsem na jednání 3. listopadu, kdy bylo zastupitelstvo, jsem řekl, že budeme zvažovat otázku té rezignace, ale každopádně, že chceme dotáhnout hospodářský výsledek v konci roku, chceme udělat rozpočet, aby toto město mohlo pracovat v roce 2022 a pak k tomu přijde. Takže naplnil jsem to, co jsem slíbil, že toto je ten důvod, pro který ukončíme. Dává smysl končit to 9 měsíců před volbami? Pro mě to smysl dává, protože jsem řekl, že z hlediska toho, že budeme muset opravovat zámek a budeme muset ty peníze vložit tedy na rozvoj zámku, a pro mě toto nebylo hlavní náplní tady tohoto, tak to je ten důvod, pro který jsem řekl, ne, toto já řídit nemůžu, musí to řídit ti, kteří se k tomu dali, a dneska mě mrzí, že ti, kteří to vlastně vyvolali a řekli, že oni se hlásí k opravám zámku, tak dneska to doplňují nechtějí. To, že máme 9 hlasů na zastupitelství, není žádným problémem. My jsme jim už ukázali v rozpočtu při schvalování, že ty prostředky, které chtěli jsme tam dali, dali jsme tam dokonce ještě víc prostředků, než požadovali, a budou-li věci smysluplné, tak je podpoříme. Ale určitě nepodpořím vizi zámku, kterou složil někdo, bez toho, aniž by každý objekt byl přesně definován, co v něm bude, jak v něm bude, aby na základě tady nějaké té, řekl bych, architektonické studie anebo nějaké vypsání té vize zámku jednotlivého objektu, aby projektanti na tom mohli zodpovědně pracovat, protože ta práce projektanta bude možná rok trvat, bude stát několik milionů korun, takže ať je podle čeho se odpichnout, ať je podle čeho se pracovat. Dnešním zastupitelstvem jste se dostali tím, že se nezvolili starostu, místo starostu ani radní, do pozice, kdy nemá de facto vedení. No. Co to znamená pro tu obec, pro to město, pro to jako fungování, co podepisování smluv, co je to je? Musím říct, že je to katastrofa. Jako. Za sebe říkám katastrofa, protože opravdu na té radnici, a tak říkal tajemník, dělám ne 8 hodin denně, ale pracuji v sobotu a v neděli a podobně, protože jsou tady aktivity, společenské věci, které se musí řešit a tak dál. A denně padne desítky podpisů na všechny možnosti
možné dokumenty, které jsou, ať je to od objednávky, ať je to kupní smlouvy, ať jsou to další věci, které musí to město udělat. Takže když tu nebude osoba, která tyto věci může podepsat, tak to bude problém. A už jste viděli dneska, že stačí jenom upozornit na to, že musíme udělat vyhodnocení dotace. A nakonec zbylo to na tom, že jsem se k tomu musel přihlásit já, že když mě zastupitelstvo nanonomie, takže to podepíšu. Takže je to chyba, protože prostě my jsme nesáhli k tomu poslednímu kroku, který by dával, že bychom dali možnost vedoucím odborů, aby mohli podepisovat. Takže to se dneska neschválilo a doufám, že na ten pracovní jednání se to nějakým způsobem vyřeší. Děkuji. Také děkuji.